Místní výstavy vín jsou nyní v plném proudu. Hovorany mají i jednu specialitu. Současně s tradiční výstavou vín spolek hovoranských vinařů uspořádal také výstavu vín z málopočetných odrůd. Zahrádkáři tady ten košt začali, ti už ho organizovali zhruba před 65 rokama. Ale my jsme založili vinařský spolek zhruba před 17 lety a teďka děláme devátý ročník, výstavy jednak těch málo pěstovaných vzorků a se spolkem zahrádkářů se střídáme pořádání i té místní výstavy vín. Kolik vlastně bylo přihlášených vzorků? Máme tady celkově 623 vzorků, z toho je těch 108 vzorků málo pěstovaných odrůd a ten zbytek je místní výstavy. Kdybychom si měli představit málo pěstované odrůdy, můžete je třeba vyjmenovat pár z nich? Pár odrůd patří tam třeba i Irshay Oliver, patří tam třeba odrůda Kerner, pak je tam třeba i taková rudava, jo, jsou to třeba ty odrůdy, které se pěstují na Slovensku, ale u nás jsou málo pěstované, patří tam třeba i Vách, říkám, je to většina těch slovenských odrůd. A nebo se to staré odrůdy, jako třeba je Veltlín červený raný, ještě jsme tady mývali i třeba modrý Janek, letos třeba jsem ho tady neviděl. Degustace místní výstavy proběhla v neděli minulou, bylo tady 16 stolů, to bylo vlastně těch 525 vzorků a tady bylo 16 komisí, minimálně v komisi seděli 3 členové, plus byla super komise, jako šéf komise, který šel, radil, pokud si ti komisaři jako u těch stolů nevěděli rady, tak jim poradil. A jak to celé v letošním roce dopadlo? Šampionem bílých vín se stalo veltlínské zelené z rodinného vinařství Grmolec, šampionem růžových vín Zweigeltrebe Rosé z víno Drábek a šampionem červených vín Modrý Portugal od pana Aleše Karlíka. Pane Karlíku, vy jste vyhrál šampiona červených vín, můžete vaše víno představit a trošičku ho popsat, co si na něm nejvíce ceníte? Tak je to Modrý Portugal, je to klasická odrůda, která patří sem do tohoto regionu a hrozný na toto víno pochází teda z lokality na Čejči. Je to výjimečná poloha, řekl bych, že ta poloha je jako poloha šampionů, protože tohle víno dostává ty ceny dost jako pravidelně. Čím myslíte, že oslovilo zrovna vaše víno hodnotitele? A řekl bych, že to je krásná rubínová barva, krásná jemná tříslovina a úplně sametové tělo. Vítězové byli vyhlášeni i v málopočetných odrůdách, a to v kategorii bílých vín zvítězil Kerner z vinařství Štěpán Maňák a v kategorii červených vín Bebrava z víno Masaryk ze Skalice. Výstava byla tedy i mezinárodní. Toto víno je teda značkové víno, volá se teda Bebrava, je to kivé směs novošlachtěnců pod zatal pracovným názvem Lavína Plus. Je to od pánu Korpášu z Južného Slovenska, určitě kdo trošku sa vyzná ve víně a v nových odrodách, tak ich určitě musí poznat. Je to pán Ondrej Korpáš starší a pán Ondrej Korpáš mladší, který vyšlechtili tady ty nové slovenské odrody v jejich vinohrade v obci Rubáň, kúsek od Nových zámků, a z týchto nových odrod slovenských vznikla právě tady táto kupáž pod názvem Bebrava. Kdybyste toto víno mohlo popsat v chuti, barvě a v aromatu, tak jak byste ho popsal? Tyto novošlachtěnce jsou teda vyšlechtěné z odrod Dunaj Neronet po většině. Takže je tam hodně podobná ta aromatika, ta plnost odrodě Dunaj. A byly to teda hodně vyzráté hrozny, mělo to v průměru okolo 28 cukru při sběry, takže jsou to naozaj plné extraktivné, také ovocné a hodně alkoholické vína, takže určitě doporučím okoštovat. Zaplněná Sokolovna, výborná nálada, výborná vína a k poslechu hrála cymbalová muzika Mládí z Čejče. Thank you.
další akci spolek hovoranských vinařů chystá? Další akce vinařského spolku Hovorany bude pochod Vinohrady, který se uskuteční 11. května. A tímto bych chtěl všechny pozvat, aby se této krásné akce zúčastnili. Je to pěkná procházka mezi vinohrady. Většinou bývá otevření nějakých kolem 20 až 22 stánků, kde vinaři nabízejí to nejlepší, co mají ve svém sklepě, a otvírají tyto stánky přímo ve vinici nebo u vinice, kde toto víno vlastně se urodilo a vypěstovalo. Tak dojďte do Hovoran na pochod hovoranskými vinohrady, kde zažijete skvělá vína, zábavu, procházku a setkání s přáteli.